Straße ist verloren und niemand misst die feine Straße heute. Ich sage Ihnen, Leute, das beste Geschäft immer war auf dieser Straße, es ist klar. Im Geschäft ein hübsches Mädchen hatte immer frische Brötchen. Tak co? Řekněte mi, kde je můj svět, kam jste dali moje město, ve kterým jsem žil. Prej, že bylo samá špína, říkáte mi páni čistí. Prej, že samej kriminálník, říkaj páni neúplatní. Kamínská štráse vár, mein ganzes Leben immer da. Sag mir, liebe Leute, wohin so